Být součástí olympijských her je obrovská pocta pro každého sportovce. Není se tak co divit, že někteří jsou schopni jít za hranu bolesti, aby závod pod 5 kruhy dokončili. Top nezlomní olympionici. Shun Fujimoto. Obrovskou vůli a odhodlání ukázal v Montrealu japonský gymnasta Shun Fujimoto. Tam v týmové soutěži špatně vypočítal jeden ze skoků a v bolestech padl na žíněnku. Z přetrhané vazy v koleni a doporučení ukončit působení v soutěži. To by ale znamenalo konec pro celý japonský tým. Kromě nesnesitelné bolesti by pokračování znamenalo riziko trvalých následků. I přesto to Fujimoto zvládl se známkou 9,5 koně na šíř a s jistotou dopadl na obě nohy. Další ostrá bolest a další varování od lékařů a hrozba kolečkového křesla. Ani na podruhé ale Fujimoto lékaře neposlechl a po precizně zvládnuté sestavě na kruzích dopadl více než z 1,5 metru na obě nohy. Známka 9,7 znamenala těsné vítězství nad Sovětským svazem a bolestí vykoupenou zlatou medaili. Manteo Mitchell. Tým amerických sprinterů začal v Londýně štafetu na 4x400 metrů doslova špatnou nohou. Hned v prvním úseku kvalifikace Manteo Mitchell špatně došlápl a zlomil si levou lýtkovou kost. Bylo to jako kdyby mi někdo začal drtit nohu, popsal bolest Mitchell v cíli. I přes bolestivé zranění se Američan nevzdal a svůj úsek doběhl. Jeho parťáci drobnou ztrátu ještě dokázali stáhnout a do cíle doběhli současně s bahamskou reprezentací. Poslední desítky metrů se mi v hlavě honily jen 3 slova. Víra, soustředění, cíl. Víra, soustředění, cíl, dodal Mitchell. Převážně díky jeho odhodlání a schopnosti překousnout bolest si jeho kolegové ve finále doběhli pro stříbrné medaile. Kipchoge Keino. 13. října 1968 musel keňský závodník kvůli akutnímu zánětu žlučníku a nesnesitelným bolestem odstoupit ze závodu na 10 kilometrů pouhých 1000 metrů před cílem. Lékaři mu nařídili, aby z her odstoupil, jinak může zemřít přímo uprostřed závodu. Keino ale neposlechl a týden na to nastoupil do závodu na poloviční vzdálenost a přes bolest skončil druhý pouhou 1/10 za vítězným Maročanem. Aby toho nebylo málo, o 3 dny později už seděl v autobusu na závod na 1500 metrů. Autobus ale zůstal stát v koloně a závod neměl šanci stihnout. Keňan tak vystoupil, 3 kilometry na stadion doběhl a rozběhaný vlétl do závodu jako uragán a získal bolestí vykoupenou zlatou medaili. Medailové žně završil o 4 roky později dalším stříbrem a zlatem a i díky nim se mu v Keni podařilo koupit farmu, která sloužila jako dětský domov pro opuštěné sirotky. Napadají vás ještě nějací nezlomní olympionici? Napište nám to do komentářů pod videem.